Čau, zdravím vás Práža a vítám vás u nového videa. Dneska si rozebereme, jestli Ronaldo nasimuloval penaltu, zda měl platit gol Diego Costy po faulu na Pepeho, ale nejdříve se podíváme, jak oba týmy hrály, kteří hráči chyběli a co se vlastně stalo jinak po taktické stránce, ale zároveň jak se měnily i historické tabulky. Samozřejmě hoď klasický odběr, jo, pro víc videí, tak jo, jdeme na to. Než se dostaneme ke sporným momentům, podíváme se nejdřív na průběh samotného utkání. Co se týče historických statistik, navrch mají jednoznačně Španělé, vyřadili totiž Portugalce jak na mistrovství světa 2010 ve čtvrtfinále, tak na Euro 2012, dokonce až v semifinále, kde rozhodl penaltový rozstřel. Portugalsko šlo do zápasu jako lehký outsider, přestože vyhráli poslední mistrovství Evropy, tak hráčské dispozice Španělů jsou přece jenom na jiné úrovni a především šířka kádru, kterým disponuje Španělsko, je naprosto neuvěřitelná. Mít na lavice hráče jako je Azpilicueta, Thiago, Asensio, Lucas, Saul a na šampionát vůbec nepovolat Fabregase, Moratu, Marcos Alonso nebo Javiho Martineze a spoustu dalších je prostě crazy a skoro až neuvěřitelný, jak širokým kádrem Španělsko disponuje. Drtivá většina těchto hráčů by nejenom hráli v základní sestavě Portugalska, ale zároveň by patřili k naprosto klíčovým hráčům. Portugalsko se ovšem může stát čtvrtou zemí, která po sobě vyhraje Euro i mistrovství světa. V minulosti se to podařilo západnímu Německu, Francii a naposledy právě Španělům. Co se týče základních sestav, tak jsme se vyloženě velkých překvapení nedočkali. Tím největším bylo asi nasazení Nacha do základní sestavy, což je bezesporu kvalitní hráč, ale přece jenom nedosahuje kvalit Carvajala, který se ale nestihl dát zdravotně 100% do pořádku, aby zvládl úplně celé utkání. Za mě trochu překvapení, že pozici pravého beka nezaujmul Azpilicueta, respektive celkově nesouhlasím s nenasazením Aspiho, protože z mého pohledu je to nejenom nejlepší stoper Španělska, ale zároveň také na světě. A s formou z posledních dvou let, z mého pohledu překonal dlouho opěvovaného Godína, který je sice stále fantastický, ale Aspi je podle mě momentálně ještě přece jenom o trošku výše. Pokud se podíváme na sestavu Portugalska, tak největším překvapením byla absence Andreho Silvy, kterému se však letos v AC Milan nedařilo, přesto jsem očekával, že vzhledem k výkonu v kvalifikaci nastoupí od začátku. Jinak jsme ale nebyli svědky žádného většího překvapení sestavě Portugalska, zároveň, co je důležité, Portugalci sice nemají plejadu hráčů, které jsem vyjmenoval, ale mají Ronalda, o kterém samozřejmě všichni víme, že válí v Realu Madrid, ale stejně tak to drtí taky v reprezentaci. A během kvalifikace se podílel na více gólech, než kterýkoliv jiný hráč. Konkrétně na 18, když 15 branek sám střelil a na další 3 přihrál. V první řadě bych chtěl pochválit oba dva týmy za fantastické utkání. Byl to první zápas, který jsem na tomhle mistrovství světa viděl, ale jednoznačně to stálo za to. Utkání mělo úplně všechno a fakt mě namnadilo na další zápasy, na který se prostě neskutečně těším. Takže dneska Francie, doufám, že předvedou podobný výkon. Každopádně v tomhle videu nechci rozebírat průběh samotného utkání, ale pouze ve zkratce na mě udělal dojem Iniesta, který znovu ukázal, že z Barcelony vůbec nemusel odcházet. Nijak na sobě nedal znát, že už mu je 34 let, stále hraje fantasticky a jeho kooperace s Iskem musela udělat radost asi úplně každému fanouškovi fotbalu. Samozřejmě ne těm, co fandili Portugalsku, ale dost možná i těm, protože způsob, jakým spolu kombinoval Iniesta s Iskem, měnili si pozice a dělali totální bordel na pravý straně Portugalska. To byla prostě nádhera sledovat. Sice v druhém poločase Iniesta už odešel fyzicky, takže byl správně vystřídaný Thiagem, který tam zase dodal novou šťávu a sice nenavázal úplně na výkon Iniesty, ale dodal do Španělska zase jiný kvality a taky odehrál velice dobrý zápas a pomohl Iskovi, protože Iniesta fakt už v druhém poločase odcházel fyzicky a jak tam přišel čerstvý Thiago, tak Isko si zase měl s kým narazit a bylo to pro ně jednodušší, čímž se udržel vynikající výkon Iska i v druhém poločase. A jak už jsem zmiňoval, ještě o fous lepší než Iniesta byl pro mě právě Isko, který si udržel tu fantastickou úroveň i v druhém poločase. Byl naprosto všude, dirigoval celou hru Španělska, v některých případech se stahoval mezi stopery, jindy zase podnikal náběhy za obranu Portugalsku, zkrátka byl úplně všude. A právě spolupráce dvojice Isco Iniesta dělala Portugalcům obrovské problémy a prakticky během celého zápasu mě dokázali vyřešit. No, tohle jinak jako není poprvé, co jsem z výkonu Iska naprosto unešený, ale není náhodou, že to ve většině případů to bylo ve španělské reprezentaci a v Real Madrid sice nehraje špatně, ale tolik tam nedokáže vyniknout.
Přemýšlel jsem o tom, že bych udělal video o tom, proč Isco hraje lépe v reprezentaci než v reálu, tak mi dejte vidět do komentářů, jestli byste třeba měli o podobný video zájem. Co se týče průběhu samotného utkání, tak pouze v rychlosti bych rozdělil zápas na dvě části. První byla do doby, než vstřelil vyrovnávací branku Diego Costa. Do té doby byli Portugalci vyrovnaným soupeřem a přestože Španělé drželi míč, tak nechávali otevřená vrátka při protiútocích, čeho Portugalci dokázali několikrát využít a z protiútoků se dostávali do hodně zajímavých pozic. Ronaldo se několikrát stáhl na pozici skoro až pod hrota s tím, že Guedes zůstával osamocený v útoku a díky tomu Ronaldo dokázal sbírat tyhle odražený míče od obránců Portugalska a při protiútoku byl on tím hlavním bodem, nejenom že se dostával do zakončení, ale zároveň byl velice důležitý i v té přechodové části, kdy několikrát přesnou přihrávkou rozehrál ten útok a díky němu ten protiútok měl dostatečnou rychlost, která je potřeba k tomu, než se stihnou vrátit obránci soupeře. Každopádně největší šanci z protiútoku měl Guedes, kterému při jednom z protiútoků míč předložil právě Ronaldo, ale mladý portugalský útočník si míč špatně zpracoval a celou situaci úplně zazdil. Jako upřímně mě tady překvapilo, že Ronaldo nešel do zakončení, protože byl proti němu jenom jeden obránce a mohl tady zkrátka jít do zakončení. Tím ho nechci kritizovat, jenom říkám, že mě to překvapilo, protože v takové pozici bych to od Ronalda nečekal, protože bezesporu to byla dobrá střelecká příležitost a myslím si, že kdyby to řešil znova, tak už by to řešil střelou. Každopádně oceňuji i to, že chtěl být týmovější a možná i překvapit obránce soupeře tím, že nepůjde zakončení, ale ještě v téhle dobré situaci přihraje. Ale víc než obránce tím asi překvapil právě Guedes. Jedním z velice důležitých okamžiků byla taky chyba Davida De Gea, který je samozřejmě dlouhodobě známý skvělými a vyrovnanými výkony, při kterých se chyb prakticky nedopouští a v Manchesteru je považovaný, dalo by se říct, až za boha. I když ve Španělsku je na něj samozřejmě větší tlak, tak něco podobného by si v žádném případě neměl dopustit. Zkrátka takovouhle střelu nemůžete pustit za svá záda, vůbec žádný brankář na světě si nemůže takovouhle střelu pustit. A už vůbec ne David De Gea, který je dlouhodobě s Neuerem řazen mezi dva úplně nejlepší brankáře na světě, kteří jsou nad těma všema ostatníma. Takže za mě z tohohle pohledu trochu zklamání, nebo ne trochu, ale velký zklamání u Davida. Ale jak říkám, chyba se prostě stane, může být, ale je asi dobře, že to stalo ve skupinové fázi, protože kdyby se tohle stalo ve vyřazovací části, určitě bys to vyčítal více. Každopádně daroval tímhle Ronaldovi gól, no, takže Ronaldo bude určitě spokojený. Nicméně, když jsme u toho Cristiana, tak on stihl v tomhle zápase znovu zlomit několik rekordů, které potom potrhl fantastickým přímým kopem. Jako vstřelit něco posledního v posledních minutách je fakt o nervy. Už hodně dlouho si nepamatuju, že by Ronaldo trefil přímý kop takhle dokonale. Navíc to bylo docela blízko, což Ronaldovi úplně nevyhovuje a většinou trefí zeď, ale včera to trefil naprosto, prostě dokonale. A De Gea neměl absolutně žádnou šanci s takovouhle střelou něco udělat. Každopádně vy, co sledujete i moje videa ze hřiště, no tak víte, kde Ronaldo asi tu střelu odkoukal, že jo? Tak ale počkej, k tomu jako něco řekni. Ty vole. No akorát dobře, akorát to trefil k druhý tyči, aby zmátl De Geu, který to video určitě viděl taky, jo, takže udělal to sice na druhou stranu, ale střela podobná, no, to si budeme povídat. Ronaldo teda vstřelil hat-trick hned na úvod mistrovství světa, udělal si dobrou startovní pozici pro zlatou kopačku na mistrovství světa a zároveň se stal prvním hráčem, který vstřelil gol na osmi, po sobě jdoucích velkých šampionátech, konkrétně Euro 2004, 8, 12, 16 a mistrovství světa 2006, 10, 14 a samozřejmě letos, takže ještě 18. By the way, tohle jsou čistá fakta, nejsou to moje výmysly, nehoním si tady nad Ronaldem, zkrátka poskytuju čistý fakt, Ronaldo překonal tenhle rekord. Děkuji za pochopení. Ok, jo, protože znám ty diskuze, znám ty facebookové hrdiny, který potom prostě po každý tam sdílejí jiný příběh, jo, takže tohle jsou čistá fakta. Stejně tak tady pro vás mám další fakt o Ronaldovi. Jeho hat-trick byl 51. hat-trickem v historii mistrovství světa. No a hádejte, zároveň byl 51. hat-trickem v Ronaldovi kariéře. Náhodička? No, kdo ví. Zároveň prolomil i osobní střeleckou smůlu, protože proti Španělsku nedal na vrcholném šampionátu ještě žádný gol. No a dneska rovnou 3. Tím se teda nevyznamenala ani španělská defenzíva v čele s De Geou,
která byla v kvalifikaci společně s Anglií tou nejlepší a dostala pouze 3 branky. To, o co se snažili týmy celou kvalifikaci, zvládlo Ronaldo během jednoho večera. Upozorňuji znovu fakt. A aby toho nebylo málo, tak Portugalci před dnešním zápasem vstřelili dohromady na mistrovství světa 43 gólů. Pouze jeden z nich byl ovšem střelou mimo vápno. Konkrétně od Deka v roce 2006 v Německu proti Iránu. Dnes na ní Ronaldo navázal po 12 letech, no a rovnou dvakrát. Co se týče celkových statistik, tak Španělé vyhráli 13-9 na střely a podle očekávání drželi také častěji míč, konkrétně 66% proti 34% portugalským. A pokud se budeme bavit o individuálních statistikách, tak nejvíce střel si připsal Ronaldo 4, nejvíce úspěšných přihrávek Ramos 113, nejvíce vytvořených šancí David Silva 3, nejvíce úspěšných individuálních soubojů Isco 3, nejvíce získaných odražených míčů Busquets 8, nejvíce úspěšných obranných zákroků Nacho 5 a nejvíce zachycených přihrávek Nacho, Ramos, Busquets, Koke všichni 2. Každopádně se už jdeme přesunout ke kontroverzním momentům ze včerejšího zápasu, které znovu řeší celý internet. Začneme hned tím největším, což byla úvodní penalta po faulu na Cristiana Ronalda od jeho spoluhráče z Real Madrid Nacha. Na Facebooku jsem si napsal hned status, že Ronaldo začal mistrovství nasimulovanou penaltou, což klasicky vyvolalo spoustu hádek, ostřejších diskuzí v komentářích. Ale je to prostě Ronaldo, jsou to moje komentáře, takže to není nějakým způsobem překvapivý. Je to tak, jak to je, takže chill. A prostě Ronaldo jedni zkrátka milují, druzí ho nenávidí, takže se u něj lidi zkrátka neshodnou. Já osobně mám Ronalda rád, je pro mě inspirace, ale pokud hodnotím zápasy, tak na podobné věci nekoukám, jestli mám Ronalda rád, nemám ho rád. A včera si z mého pohledu pro tu penaltu vyloženě došel. Nemůžu říct, že by byla nějak teatrálně nasimulovaná, a že v žádném případě to nebyl ani náznak faulu, ale na druhou stranu bylo vidět, že si pro tu penaltu jako vysloveně prostě šel. Je pravda, že Nacho šel do toho souboje hodně nešikovně, nechal tam nohu, čehož Ronaldo prostě využil a úmyslně o ní zavadil. Dobře, v rychlosti to vypadalo jako penalta, ale pokud se podíváme na záběr, který byl z lepšího úhlu, tak tam můžeme vidět, že Ronaldo za sebou nechal nohu, schválně zavadil o nohu Nacha, takže... Dobře, můžeme to označit jako chytrost Ronalda, dalo se to s přimouřenýma očima nějakým způsobem písnout, ale já s tímhle prostě nesouhlasím. Za mě buď to je penalta, že to je faul, a nebo není. A nedával bych kartu za simulování, ale nepískal bych prostě tu penaltu. Za mě prostě tohle není faul, protože Ronaldo tam tu nohu nechal. Ale jak se říká, věc názoru. A vyjádřete se v komentářích, jak to bylo podle vás, jestli měla to být penalta, neměla to být penalta, jestli se Ronaldo proto dašel, no dejte vědět v komentářích. By the way, bez nadávek a bez nějakých Gainaldo a podobných úletů, jo, protože znám, už vím, jak to tady chodí v těch diskuzích, když se jedná o Ronalda, takže žádné nadávky a žádné Gainaldo a podobně. Super, děkuju. Netrvalo to dlouho a přišel další kontroverzní okamžik. Konkrétně vyrovnávací gól Diego Costy, který šel do souboje s Pepem trochu loktem a podobně jako u Ronalda se to dalo písknout, ale i tentokrát bych se přiklonil na stranu Španělů, protože Pepe mohl celou situaci úplně v pohodě ustát a dohrát jí. Ano, dalo se to písknout, ale osobně jsem toho názoru, že jakýkoliv kontakt není prostě faul automaticky. Fotbal je kontaktní sport a tady se bavíme o tom, že nedostal loktem, samozřejmě, kdyby dostal Pepe loktem, je to jednoznačně foul, no questions, ale jednalo se tady o to, že Costa ho trefil, ani ho netrefil, prostě dotkl se ho bicákem a ani ne do obličeje, ale ze spodu brady, takže se, prostě tohle ani není foul, viděli jste, že Pepe si asi na 2 sekundy lehnul a v momentě, kdy viděl, že to rozhodčí nepískl, tak se okamžitě vstal a najednou jako by se nic nestalo. Vím, pokud dostanete ve fotbale prostě nějaký úder, ať už to do nohy nebo do obliče, tak nějakým způsobem chvilku to bolí, pak to přestanete a běháte už normálně. Není třeba to psát do komentářů, ale tímhle způsobem to bylo hrozně rychle a pokud dostanete zkrátka loktem do obliče, tak se nezvednete za 2 sekundy. To je nemožný, to prostě nejde. A Pepe to prostě zkusil, nevyšlo mu to, tak se zvedl a zkusil ještě celou situaci dohrát, ale už bylo samozřejmě pozdě, takže za mě tohle prostě nebylo faul. Jestli něco spíš bych přiřadil Portugalcům, tak ta první situace u Ronalda, který to udělal chytře, ale tohle u Pepeho zkrátka v žádném případě prostě faul nemohl být. Jo, i když v rychlosti, ono to v rychlosti vypadalo, fakt jako faul, já jsem byl totálně přesvědčen, ještě jsem se rozčiloval, že to byl jasný faul, ale v momentě, kdy jsem viděl záznam, tak tam prostě bylo vidět, že Pepe tu situaci přihrál, takže
Takže trochu škoda, protože Pepe jinak podle mě předvedl skvělý výkon a dlouhodobě hraje jak za Portugalsko, tak předtím v Real Madrid patřil k nejlepším stoperům na světě, takže je to taková za mě černá stránka Pepeho. Co se týče utkání, tak jsem extrémně nadšený, protože jak už jsem říkal, byl to moje první utkání na tomhle mistrovství světa, fantastický, úžasný zápas s obou dvou stran. Španělové sice byli o něco lepší, já jsem teda fandil Portugalcům, takže nakonec jsem spokojený, protože Ronaldo vstřelil gol v poslední minutě. A co k tomu říct, zkrátka za mě fantastický zápas. Ronaldo zase ukázal, že je absolutně neskutečný v situacích, kdy jde do tuhého, a přestože měl dneska štěstí, tak není možný, aby měl vždycky štěstí, zkrátka je to o tom, že se dostává do těch střeleckých pozic, z čehož následně těží a poslední gol byl lahůdkou pro jakýhokoliv fotbalového fanouška. Takže za mě osobně skvělý z obou dvou stran. Španělsko, nemůžu říct, že by mě úplně překvapili, ale spíš příjemně potěšili a myslím si, že pokud navážou na podobné výkony, tak to můžou dotáhnout hodně daleko. Stejně tak Portugalsko ukázalo, že má Ronalda a samozřejmě musí zapracovat na zlepšené defenzivě, ale taky jsou jedni z těch favoritů, i když je osobně neřadím do té top 4, tak si myslím, že klidně můžou překvapit, stejně jako to udělali na Euro. Já se s váma dneska loučím a vidíme se zase zítra při dalším videu, tak čau.